Čau lidi, dneska si ukážeme největší termitiště na světě. Tady vidíte jeho obrázek. Termitům trvalo několik stovek let ho postavit. Je velké jako Brazílie a vidíte, ty hromady, co vidíte, jsou vlastně jenom hromady hlídny, které vykopali, když stavěli chodby. Tohle je poměr člověka s tou hromadou. Kdybyste někdo nevěděl, takhle vypadá termitní královna. Tady jsou vlastní dělnice, který vyndávají vajíčka, a ono vlastně jenom celý život rodí vajíčka. Takhle vypadá termit. To je zrovna voják, který brání termitiště před vetřelcema. A velký je zhruba 1,3 cm. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, budu rád za odběr. A příště na viděnou.